Zdravím na dalším zastavení, ve kterém budu mluvit o tankeru vaší karmy. Tato promluva navazuje na předchozí video číslo 40 Sladkost vašeho života a pojednává o opačné straně téhož. V tom předchozím videu Sladkost života jsem mluvil o tom, co jsem se celý život snažil dosahovat. To znamená dosáhnout nějaké sladkosti života a co teďka učím své klienty v terapii a vás prostřednictvím těchto videí. A teď budu mluvit souhrně o překážce, která brání tomu, aby byly všechny bytosti šťastné. Konkrétně, která brání lidem, aby byli šťastní, aby jejich život byl sladký. A tou překážkou je, jak jinak, karma. Abychom si to zjednodušili, tak budu mluvit o rodové karmě, do které jste si přistoupili tím, že jste se zrodili v nějaké konkrétní rodině, v nějakém konkrétním rodu. Viz moje video Rodová karma. A tahle karma vás velmi ovlivňuje, ale ne tak, jak obvykle si lidé představují, že se jim něco děje, že oni jsou trpní, jak si ti, kterým se něco děje, ono se to jako samo tou karmou, ale ta karma vás ovlivňuje aktivně tím, že v ní jsou založeny vaše návyky. Jo, ta karma je souhrnný název, ta jako není žádná jedna síla, která by se jmenovala karma, ale spousta vašich návyků má karmickou působnost, to znamená, že vás velice jako pevně řídí, takže fungujete tak, abyste si vytvářeli nějaký život. A v tom podle mě spočívá především karma. A proč jsem to nazval tanker vaší karmy? To slovo tanker, tím chci označit jako námořní nákladní loď naplněnou ropou, která má prostě strašných 100 000 tun. Trošku se někdy v tomto smyslu používá slovo rozjetý rychlík, pojem, ale tanker je lepší. Rozjetý rychlík má prý brzdnou dráhu 1 km, kdežto plně rozjetý tanker má prý brzdnou dráhu 60 km. To se mi víc hodí pro tohle přirovnání, protože karma má setrvačnost přirovnatelnou k plně rozjetému tankeru. Jo? Takže tanker vaší karmy znamená to, co udržuje běh vašeho života tam, kde se vám to třeba nelíbí, přestože děláte, co děláte, tak ten život jako jede furt stejně, furt stejným směrem a vám je v tom furt stejně blbě. Takže můžeme si představit, že váš život je jako tanker, má nepředstavitelnou setrvačnost. A vy na tom tankeru buď trpně sedíte, nebo tančíte nějaké duchovní tance, nebo prostě nějak se pokoušíte jako s tím něco udělat a obvykle se to lidem nepovede. Obvykle tanker jede celý život jedním směrem a většina lidí na něho, na svůj tanker prostě vůbec nemá vliv. Což je takový smutný, když to říkám. A je to založeno i na mojí zkušenosti, že ani já jsem několik desítek let na svůj tanker neměl vliv. Jo? A tančil jsem na palubě svého tankeru různé duchovní tance a myslel jsem si, že tím jako ho nějak uhranu, ale neuhranul jsem ho. Jo, on mě vůbec nevnímal, on mě nepotřeboval vnímat. On jede prostě svým tempem, svým směrem. A můžeme si představit, že třeba ten tanker, ten váš, třeba i ten můj, dřív jel na sever. A mě už byla zima. A on prostě mířil tou svojí cestovní rychlostí 60 km v hodině na sever. Motory plně spuštěný a mě na té palubě byla zima a já jsem s tím jako zkoušel něco dělat, protože jsem to chtěl otočit do teplých krajin. Ale ono se mi to několik desítek let nevedlo. Jo? Postupně, jak jsem tak jako ten tanker ošahával a proskoumával a pokoušel jsem se pochopit, jak to vlastně funguje a co to je a co já mám k dispozici, tak jsem zjistil, že já jako svobodná vůle mám k dispozici nějakou
určitou sílu, tak asi 1000x menší než je síla toho tankeru. Můžeme si to představit jako takový malý tažný remorker, který má asi tak tisícinu síly motorů toho tankeru. To je jediný, co mám k dispozici. Jo. A s tím já jsem se pokoušel prostě do toho tankeru různě strkat a různě se prostě postavit před něj, to on vůbec nevnímá. A teď jako za svůj život jsem viděl mnoho různých strategií takzvaných duchovních lidí, jak se staví ke svému tankeru. Jo. Nejobvyklejší způsob je ho vytěsnit. No to zní směšně, je to kouzlo hodné Copperfielda. Prostě nechat zmizet tak obrovskou věc, ale skutečně řada lidí dokáže svůj tanker úplně vytěsnit a tváří se, že neexistuje. Jo. Ten tanker je symbolem mimo jiné i všech zlozvyků, všech negací, všech prostě neharmonií. Jo. Já se vybavuju dvě takové zvláštní vzpomínky. Jednu mi uštědřil jeden můj velmi blízký člověk, křesťan, kterýmu jsem byl trnem v oku, protože prostě měl pocit, že pořád koketuju se satanem, když se pokouším učinit svůj život sladším. A jednou jsme se pohádali, on na mě řval plnej zloby a nenávisti, nazýval mě satanem a pak uprostřed toho řevu se najednou zastavil a zcela vážně řekl, no a nevidíš na mě to světlo, boží světlo. A já jsem tam žádný světlo neviděl a pochopil jsem, že on vůbec neví, co dělá, že si vůbec nedokáže uvědomit, jak je zlej a že prostě má ten svůj tanker dokonale vytěsněný. Což já jsem nikdy naštěstí neuměl, jo, si ho vytěsnit, takže já jsem pořád viděl, jak je to jako blbý. Druhou takovou vzpomínku mi uštědřil jeden známý český zenový mistr, s kterým jsem dřív kamarádil. Jsme se kdysi potkali na nějakém koncertě, on tam byl se svojí ženou a já jsem se ho tak jako přátelsky ptal, jak se ti daří. On řekl, krásně se nám daří, máme takový stateček, tam máme jako koníčky a jsme tam takový spokojený. A prostě tak si jako tu ženu vedl dál, když jsme se rozloučili spokojeně a potom 14 dní poté uvěřil na svém blogu, že tato žena ho opustila, začal psát o ní takové hanlivé texty. A tak já nevím, jestli to jako nevěděl, že to mezi nima nefunguje, nebo jestli to jenom tak ze společenských důvodů zaskl. Každopádně to prostě nechal ten tanker zmizet. Úplně dělal, že neexistuje. Jo, tohle dělá spousta lidí a to není duchovnost, to je lež. Takže já vám nedoporučuji, abyste nechávali svůj tanker zmizet, neboť to je sice jako mocné kouzlo, ale jenom zdánlivě, protože on samozřejmě jede dál a mít tanker ve stínu, to není žádnej met. Jo? Potom, když ho necháte zmizet, tak on je neviditelný, to znamená je ve stínu. Viz moje video o vytěsňování a s tím se pak pracuje ještě hůř. A teď co s tím? Jo? My prostě máme rozjetý život nějakým směrem, co s tím, pokud nám ten směr nevyhovuje. Tak já jsem za svůj dlouhý a pohnutý život objevil jedinou možnost. A to jsem využil a o té vám tady teďka vyprávím. A ta možnost spočívá v tom, že já si potřebuji uvědomit, že mám opravdu k dispozici síly, které jsou mnohem menší, než je síla karmy. To znamená, můj tažný remorker má fakt sílu asi tisíciny síly motoru tankeru. A jediný, co můžu udělat, je zapřáhnout ten svůj remorker jako za špici toho tankeru a táhnout kolmo na směr jízdy, třeba doprava. Jo? A spustit všechny motory, který mám, naplno a nechat je běžet prostě hrozně dlouhou dobu. Jo? A teď jako táhnu špičku tankeru doprava, táhnu týden, nic nereaguje. Táhnu měsíc, nic nereaguje. Jo? Když dobře táhnu, tak třeba po dvou měsících můžu vidět jakousi nepatrnou odchylku v kurzu toho tankeru. On začíná pomalu reagovat na ten můj pokus ho stáčet. Jo. Prostě točím dál a třeba po půl roce už je ta odchylka zcela evidentní v tom kurzu. Už je to třeba několik, řekněme, úhlových stupňů. Jo. Tak točím dál. A já mám pocit, že se mi podařilo jako ten svůj tanker dotočit. Že jsem opravdu během posledních, řekněme, 20 let konečně dokončil tu obrátku o těch 180 stupňů, takže mám dojem, že ten můj tanker už jede směrem na jih,
to znamená do šťastnějších krajin. A mě tam je jako pěkně na tom tankeru. A mám pocit, že už jsem teďka dojel dál, než jsem původně vůbec myslel, že je to možný, protože prostě je mi docela hezky, jo, v životě. Je mi víc hezky, než jsem vůbec doufal, že mi může být. Tudíž se s váma dělím o tuto zkušenost, abych vám ji nabídl, abyste to dělali taky tak. Jo. Takže když přijde někdo do terapie ke mně, tak prostě já mu třeba i vyprávím někdy takhle o tom tankeru a pak s ním začnu jaksi stáčet dráhu jeho tankeru. To znamená, terapie je tím tažným remorkérem, který má tu sílu tisíciny síly motorů toho tankeru. Zapřáhneme terapii za špici klientova tankeru, táhneme třeba doprava. Jo? První týden nic, druhý týden nic, po měsíci nic. A když po dvou měsících nic, tak ty lidi někdy z té terapie odejdou. Jo? Řeknou, tohle prostě tady děláme něco, co je úplně nesmysl, to vůbec nefunguje. Já potřebuji být někdo jiný a ne prostě se učit nějaký návyky. Jo? Což je škoda, protože takovým lidem já už nepomůžu, ale většina naštěstí v tom jako vytrvá, no a po nějaký době už začne být jasné, že ten tanker se opravdu začíná obracet, jo, že ne obracet, to začíná jako pomalu měnit svůj kurz, začíná jako malinko opouštět tu původní dráhu a zatáčet malinko. A nám stačí v terapii obrazně, když to jako otočíme jenom trochu, jo, a pak to klientovi dám do rukou, on už si to jako dotočí v příštích letech sám, protože už ví, o co jde, ví, jak se to dělá a ví, co s tím. A tak. Jo. Takže pokud vás zaujalo video o sladkosti života a uvažujete o tom, proč váš život není dostatečně sladký, tak vězte, že tou příčinou je tanker vaší karmy. A že pokud s tím chcete něco udělat, tak si trochu máknete, protože prostě otočit ten tanker je to velký projekt. Jo. Je to něco, co se nedá spravit jedním odblokováním, jak řada mých kolegů, terapeutů slibuje, jo? Že tam je pár bloků, který se odstraní, tak už budete šťastný. Nic takového jsem nikdy neviděl, co by potvrzovalo tuto domněnku, jo? Nebo neurorestart, jo? Prostě absolvujete nějaký pár cvičení a pustíte si pár nahrávek a jste restartovaný. Jako nepotvrzuji ze své zkušenosti, otočit ten tanker je velký projekt, velký, náročný projekt, který sežere spoustu času, v případě terapie i peněz, úsilí. Jo? Tohle všechno říkám proto, pokud chcete se sebou něco udělat, abych vám pomohl vzbudit určitý respekt k tomu, k čemu se chystáte. Jo? Že otočit, ovlivnit rodovou karmu, otočit tanker, prostě je velký projekt, který vyžaduje určitý soustředěný úsilí a nějaký prostě investice sil a trvá dlouho a já tady svědčím to, že se to rozhodně vyplatí a každopádně vám doporučuji se na takovej projekt připravit, pak ho spustit a dotáhnout ho úspěšně do konce. Jo. Takže vám přeju všechno dobré a hezké, zejména hodně lásky ve všech podobách.